Tady je Tomáš Holčík pro Amemani z IFI a díváte se na světově první zahnutou LED televizi. Zahnuté OLEDy, ty tady jsou, má je LG a Samsung, ale toto je klasická LED televize, která, jak to bude jasné, hned z toho boku, bočního pohledu, je opravdu zahnutá. Je to 65-palcová obrazovka, Triluminous display, zkrátka to nejlepší, co umí Sony nabídnout dneska v televizorech. Zajímavé je to opravdu tím, že je to klasická LED televize, tedy s LED s podsvícením. Není to OLED, tak jako ukazuje LG a Samsung, což znamená, že by to mohlo stát, doufejme, méně než těch 7000 euro, jako ty OLEDy od Samsungu nebo LG.